filmujem. A maliník se len kope. Bacha, někdo ho kope. Bacha, kope to někdo. A zase za pol roka, ale tak tu budu šetím. Šetím. Nabil duratelky. Minka, Linda. Sední. Jsem tak. A malý chytal. Mám už opakuje. Už ani ne. Co to dobře předvádí teda? Ale je to úplně sa ženku, ja to filmujem. No sobie jeszcze pomę. Tani, tani, hop, hop, tani, tani, tani. A papa. Jeszcze raz by mali filmować, co mi A papa, dáme papa, sebi, papa. Papa, pa. A Linda, papa. A sebi, sebi kapri. Sebi. Pozor, sebi. Pozor, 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 choď už jít.